Dámy pánové, a pánové, já zdravím a vítám vás u dalšího videa z dalšího tutoriálu. Dneska vám ukážu, jak si ve svém počítači ve Windows 10 a Windows 11 můžete udělat sdílenou složku ven do internetu. Um, já určitě jo, tam budu chtít navazovat hodně věcí, které s tím mají uh, co dočinění, hodně věcí, které tam řeší zabezpečení, hodně věcí, které jsou důležité říct, abyste věděli, pro toto video nepřeskakujte, protože by to pro vás potom mohlo skončit docela špatně. <laughs> Další věc. Um, ve Windows si můžete vytvořit vlastně jednu složku, kterou můžete sdílet kamarádovi do počítače nebo komukoliv z vašich z vašeho okruhu blízkých a nebo pokud to chcete dělat jenom na domácí síti, tak to budete dělat jenom na domácí síti. Tak dejme tomu já chci sdílet tady složku test. Pojmenují test. Chci, aby tu tu složku s těma těma souborama například takhle aby to, se objevilo kamarádovi jeho počítači. Tak, jak to udělám? Důležitý je si říct, uh, takhle to můžete třeba používat uh, s editorem, pokud jste youtuber a máte editora, můžete takhle spolu sdílet soubory, to znamená, on se k vám jenom připojí do složky a už pracuje s těma složkama, přehrává si je sem tam, sem tam a tak dále. Je to docela jednoduchá práce, ale je tam hodně věcí, které musíte vědět. Uh, tak, jak nastavit sdílení pro tuto tu složku? Teda první věc je, musíte na ní kliknout pravým, vlastnosti, sdílení, a zapnete sdílení. Tak, uh, tady je můj počítač, já jsem jako vlastník, ale musím přidat ještě možnost Everyone. Uh, to znamená všechny všichni ostatní. Tady si nastavím, že chci, aby mohlo dávat čtení i zápis dám sdílet. Sdílí se mi složka. Rozšíř, rozšířené možnosti sdílení sdílet tuto složku a nastavte si tady dva uživatele nebo podle toho, kolik počtu chcete, aby v jednu chvíli se tam mohlo připojit lidí. Um, Nepřeháníte to s těma lidma. Tak to máte uložený, takhle je to hotový. Co musím dělat dál? Jednoduchá věc, pokud se máte doma několik počítačů a chcete, aby ta složka se sdílela mezi těma počítačema u vás doma, je to jednoduchý, stačí jít do tento počítač, dát zobrazení, ne, pardon, dát počítač, připojit síťovou jednotku, a uh, jak se připojíte teda do té složky? úplně jednoduše. Uh, dám počítač připojící síťovou jednotku a napíšu uh, obrácený lomítko dvakrát. To uděláte tak, drž, drž, že držíte pravý alt a kvéčko mačkáte. Já vám to hodím ještě do popisku, kdybyste si to chtěli skopírovat a byli byste líní. Uh, tak, a teď vlastně si otevřu tuto složku a tady si skopíruji jenom tu cestu. Vložím ji sem, tak ale chviličku, takhle to nechci. preview lomítko, test tak jsem do ní připojený. A stačí vlastně na té vaší síti zadat název uživatele, to uděláte, jak zjistíte uživatele, na kterém to běží. Úplně jednoduše půjdete do lupy, do ovládacích panelů a tady v uživatelských účtech zjistíte, jak se, vá, jak se jmenuje váš místní účet. Tak, u, takže uh, dáte jenom ty dvě podlomítka. Jo, já to ještě zkusím znovu, abyste, abyste to pochopili, protože jsem to tam zkazil. Tak napište dvě lomítka, název uživatele, podlomítko zase a napište test, což je název té složky. Ten prejví je by user a v tom userovi je ta složka, to znamená takhle dám dokončit a je to hotový. Jo, takhle můžu přistupovat na tu složku tak, jak budu chtít, můžu tam nahrávat soubory a tak dále. Um, takhle to funguje na interní síti. Uh, je, máme tady další věc, což je horší a je to složitější a je to docela dost nebezpečný. <laughs> um, jak to můžete sdílet mezi kamarádama? Jedna taková nejjednodušší varianta je pořídit si hamači. Aby vy jste měli Hamači a on taky. To znamená, na Hamači se připojujete úplně stejným příkazem jako to, jako název uživatel a test, protože ty sítě se jakoby propojí, jo, vytvoří vám to um, virtuální síťovku v počítači a tak dále. Pokud byste si s tím neviděli rady, popiskuje Discord a tam si můžeme dát vidět. Tohle k interní síti. Jak můžete komunikovat s touto složkou a na venkovních sítích? Není to úplně nejlepší varianta, doporučil bych a, si koupit Synology nějaký nas, nějaký disk station, ať už od, jak jsem říkal, Synology nebo od Huawei, vím, že něco takového dělají. To se dá pořídit někde v okolo 2000 korun, plus samozřejmě disk. Takže, ale prostě chápu tu situaci toho, že tohle by se chtěl někdo naučit, třeba jako já, protože tohleto na internetu, na veřejce prostě nikde není. Jo, ale hlavně je tady jeden faktor, o kterém vůbec nikdo neví. Um, tak, jak postupovat dál? Vzhledem tomu, že to chcete sdílet veřejně, musíte mít veřejnou IP adresu. IP uh, IPware software, tento ještě učím, snažím se, snažím se uh, přijít na to, jak to do něj nastavit, ale zatím jsem prostě na to nepřišel, takže sorry. IPware bude prostě někdy v budoucnu, ale zatím jsem to nerozchodil. Chcete to teda rozchodit na vaší venkovní síti? Musíte jít teda do vašeho routeru. To uděláte tak, uh, že byste měli vědět, jakou máte bránu. Jo, to znamená, kde běží váš router. To uděláte tak, že půjdete do CMD, Napíšete IP config a tady vidíte vlastně IP adresu vlastně té výchozí brány, což je váš router. Jo, 192.168.1.1 Vy můžete mít úplně něco jiného. A samozřejmě měli byste jít potom i do routeru. Tak já se do něj přihlásím Já používám Synology Router, protože jsem ji osvědčil. Vy můžete mít třeba XL, TP Link nebo jiný, jiný značky, to je ve v podstatě úplně fuk. Já půjdu do centrum sítí a dám uh, předávání portů. v uh, předávání portů, což je vlastně takzvaný port forwarding, uh, kdy vlastně otvíráte porty z veřejné sítě ven, tak uh, musíte vytvořit tři základní porty. Další věc je, že ten port musím vytvořit a nastavit. Pravidlo jedna, to mě nezajímá, nemusím pojmenovávat ty pravidla. PV4 vlastně tady v tom CMDčku, jestli jste si ještě nezavřeli ten IP config, tak tady vlastně máte popsanou tu vaši interní adresu vašeho počítače, to je poměrně důležitá. Uh, já už to tady mám, já už ji tady mám uloženou, takže ano, mám ji tady. Já ji takhle vyberu a první port je 4.4.5. Jo a do privátního partu taky bude 445, dám vytvořit, dám uh, vytvořit další, musím otevřít celkem 3 porty by to měly být. pak otevřu ještě 139 a potom ještě otevřu 3389, jo což je vlastně základní port uh, mezi sdílení jako počítačem a jako RDP. Uh, tak, takhle mám uložený porty, uh, takhle je to v podstatě celý, co musím dělat teď, tohle to můžu zavřít, nebo teoreticky. A pokud víte svoji IP adresu, tak si samozřejmě pamatujete, pokud ji nevíte, tak stačí napsat jenom do internetu my IP. Takhle. A mám svoji IP adresu. Tak, vy samozřejmě vidíte začerněnou. takže víš co máš dělat Editor zatmav to. Jo, tohoto je moje IP adresa. Tak, já si můžu skopírovat, ale já si ji pamatuju z hlavy, takže to nepotřebuju. Tak a budu postupovat teda dál. Uh, jak se do té služky teda připojit, když ji mám teď otevřenou do internetu? Uh, jedna nejdůležitější věc, Teď ono to sice vypadá, že máte všechno, ale je tady jeden faktor, o kterém fakt nikdo neví a neví, jak, jak, to zařídit. Na internetu je hromada diskuzí, že jim to nefunguje. Já vám ukážu hned proč. Teď byste vlastně měli udělat zase dvě podlomítka a měli byste teď si vlastně získat ten přístup do této složky. To uděláte tak, že dáte vlastnosti, ne pardon, tady skopírujete tu cestu. To je úplně jednoduchý. Takže zase zadám IP adresu a skopíruju tam tu cestu. Jo, uh, měl byste vlastně smazat tady to C, vlastně ten váš místní disk a nechat tam to users, desktop a tak dále a tak dále. No a to je vlastně v podstatě celý, potom by vám měla vyskočit uh, vyskočit ten nesmysl uh, s tím, že zadáte login do vašeho počítače. Co je ještě druhá důležitá informace, musíte, co musíte udělat mít ve Windows heslo. Jinak nic z toho do toho fungovat nebude. Musíte mít heslo do uživatelského účtu, to uděláte v ovládacích panelech, to je základní věc. Pokud tohle to neumíte, neměli byste dělat ani tohle. A uh, dost pravděpodobně vám to teď nefunguje. Je to úplně jednoduchý důvod, proč by vám to nefungovalo. Co je další věc? Uh, já se napoju na svoji veřejku, což je nesmysl, nefunguje to, jo. Pokud já se takhle tam budu chtít připojit pod tím uživatelským heslem a jménem, tak to nefunguje, protože já se nemůžu připojit ze svý veřejky do svý veřejné sítě. Nejde to. Na to se připojí jenom váš kamarád, jo? protože vy to nepotřebujete. Vy máte na ploše tu složku, takže nepotřebujete se napojovat na veřejku. To znamená, že tu cestu byste měli posílat přímo jenom tomu vašemu kamarádovi. Pak co to je další věc, co musíte zařídit, je vypnout firewall. Je to totální kravina, ale jak říkám, tohle je úplně ta nejhorší varianta toho sdílení. Uh, neměli byste to dělat, spíš používejte to hamači, nebo to používejte přes VPN, nebo já fakt nevím. Ale tímhle jste si udělali díru, mé vstup do svýho počítače. Samozřejmě, vždycky, když se domluvíte s editorem, hele, dneska ti budu posílat soubory, jsou ve složce, tak mu toho to můžete povolit na to chvilku. A uh, já se snažím ještě zprovoznit ten ip ver, ten šifrovaný tunel, to by byla samozřejmě úplně ta nejjednodušší varianta. Moc se ještě jsem na to prostě nepřišel, jak bych to vyřešil. Takže tohle je skutečně jakoby varianta, jak se to dá udělat. Ale rozhodně netvrdím, že je to ta nejlepší varianta, jak to dělat. Jo, nejlepší varianta je být, buď mít Linux, nějaký Linuxový FTP server, nebo mít nějaký Disk Station u sebe na síti. Tohle je pro tohoto video všechno, doufám, že vám pomohlo a nedělejte kraviny. Mějte se zatím.